Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 9, strana 5, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vymaluj a napiš. Než se podíváme na řešení tohoto cvičení, zkusíme si jedno přípravné cvičení. Podle vymalovaných žabých skoků, žabých závodu na číselné ose budeme doplňovat příklady kolik naskákala červená žába? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. A modrá přiskákala 2. Zelená odskákala dohromady. To, co červená a modrá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7 plus 2 rovná se 9. Druhé závody. Červená 6 a modrá 3 a zelená. Vidím, že to je stejné 6 a 3 rovná se 9. Další závody. 4 červená a modrá k tomu přiskákala 5. 4 a 5 rovná se opět 9. A poslední 1, jeden krátký skok červené a 8. Modré 1 a 8 rovná se 9. My máme v našem cvičení vymalovávat. Takže 7 naskákala červená, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a modrá k tomu naskákala 2. Zelená to odskákala za obě dohromady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7 plus 2 rovná se 9. Takže ve cvičení nezapomeňte vymalovávat podle zadání, ale doplňte i výsledky.